Čus lidi, vítám vás u nového videa. Právě jsme v Blansku, takže jsem to dneska neměl vůbec daleko. Jsme tady u nás v Trial Parku, kde se dneska jede český pohár a Youth Games, vlastně hry mládeže v UCI Trialu. My jsme tady s klubem společně pořadatelé, já jsem ředitel závodu, takže jsem včera do večera stavil sekce a i před včerejškem, takže jsem z toho mega unavený. Takže uvidíme, jak ten dneska ten závod vůbec půjde. Jede se vlastně 6 sekcí na 2 kola a já jsem se rozhodl, že vám 3 z nich natočím z mé hlavy a okomentuju. Za chvíli se startuje, já se půjdu teďka rozhejbat a myslím si, že to bude opět zajímavý video. Takže se máte na co těšit a pojďme jezdit. A Váša Kolář. Máte odstartováno, schutky do toho. Tak máme odstartovaný, je krásně, teď jsem se trošku rozhejbal, ještě si promažu trošku klouby. Tak, a jdeme na to. Jde závodit. Tak začneme třeba tady, a protože jedu žlutý šipky a je tady jednička, takže těch šipek je tam 6, jedu přes tady tenhle ten kámen, potom tady, pak mě tady čeká tenhle ten výjezd, to bude docela těžký, takže šipka číslo 2, potom zase dolů, tady takovýhle přeskok, 3, potom mě čeká výskok odsuť nahoru do 4, no a pak tady je odsuť takovej docela velký přeskok, až tady jsem, to doufám, že dám, je to 5A, teďka tady mám další přeskok 5B, 5C, pak jedu tady a pak tam nahoru na ten nejvyšší komín a tam už je pak dole cíl. Takže doufám, že to půjde a je to taková první sekce docela, jako řekl bych, že dost dlouhá na rozježdění a docela těžká, takže uvidíme, jak to půjde. Pojďme na to. Kartu. Tak jo, jdeme na to. Můžem? Jo, první překážku máme za sebou, když si couvneme rozjezd tady na to další. Oh, yes, takže druhý šipky za mnou. Teď se musí spěchat, protože ta sekce je fakt mega dlouhá. Takže třetí přeskok. Ale to není lehký vůbec. Jo. Je to tam. Paráda. Já se musím vrátit tady do těch dalších šipek. Jaký mám čas? 45 sekund. Tak. 45 sekund dokonce a teď je ten přeskok velký. Yes, je to tam. Ještě minuta. Je to náročný na fyzičku. Yes. Tak to jo, čas? Minuta 20 do konce. To už by snad mohlo jít. Chybí mě tady vlastně tyhle ty dva přeskoky. Jo. Čas? Děkuju. Díky moc. Super. Tak to máme za plný skóre vlastně 60 bodů, protože je tam 6 šipek a za každých je 10. Takže paráda, jdeme dál. Tak tam ta trať dopadla skvěle a byla super na rozježdění. Dal jsem tam vlastně maximální skóre 60 bodů, jak už jsem říkal. A teďka jsme tady na další trati, na druhé, takže pojďme se na ně mrknout, jak vlastně vypadá. Tady to je jedna z nejtěžších, takže uvidíme, jestli to půjde. To je začátek a jedeme vlastně tenhle ten přeskok tady do prvních šipek a potom přeskok ještě tady nahoru, je to docela ve vejšce. Dál to pokračuje se skokem sem a tady je takovýhle rozjezd na tady tohle, je to docela
dost vysoký, takže doufám, že to půjde, jsou to vlastně třetí šipky. Potom se člověk musí tady stočit a jet vlastně tohleto až tady nahoru, což je v obrovské vejšce a z tohohle mám fakt docela strach, takže doufám, že tohle půjde, protože mám docela strach z výšek a tohle to fakt není žádná sranda, protože tam, kdyby člověk jakkoliv spadnul, jak já třeba teďka skoro, tak by to nemuselo dopadnout nejlíp. No a pak tady ta trať do 2 minut pokračuje ještě tady tímhle výskokem, to je vlastně 5. šipka, tady je 6. šipka, tady další výskok a ještě tam je to fakt mega dlouhý, takže člověk se tady nesmí nikde zasekat, ale doufám, že to půjde. Pojďme na to. Tady kartička. Díky, Dáňo. Můžem? Jdeme na to. Yes, první 2 šipky za mnou. Paráda. Tam se na mě dívá babička, tak zdravím. A jdeme na 3. šipky. Tak, tady se stočíme. Tak, čas? Tak, další šipka těžká za mnou. Já si to vypadám mega dobře, ale je to fakt dlouhý čas. 59. Yes. Čas? Minuta 10. Tady ten hák je zrádný. Čas? Minuta 23. Yes. Jo, tak to mám radost. Čas? Minuta 36. Poslední výskok. Jo, pecka. Jo, děkuji moc. Díky. Děkuji, Dáňo. Tak dojeli jsme k další sekci, tam ta předtím vyšla úplně perfektně. A tady tahle je ta 3., co jsem říkal, že pro vás natočím a je hodně zajímavá. Takže pojďme si ukázat. Tady je začátek, já to ještě s váma rychle prolítnu. Začínáme tady takým jednoduchým výskokem nahoru a potom tady z této kostky přeskok až tady semka. Takže to je docela dost. A tady ta sekce s těma kartama mě vždycky baví, protože jsem to vlastně dřív barvil já a ještě furt to vypadá docela pěkně. Tady je vlastně 3A, takže odsud přeskok z toho jednoho domina na to druhý. Potom 4. šipky jsou tady na tom Ačku a tam na tom dalším. No a tady následují 5. šipky. A potom tam jsou 6., tam se ještě půjdeme podívat. Tohle jsou ty 6. šipky, jak jsem říkal, a člověk se musí trefit přesně tady na tohle ze země, protože kolem toho je páska, kdyby ji překročil, tak nebo skočil vedle ní, tak je to samozřejmě 5 trestných bodů. A tady je takovýhle obrovský přeskok. Nevím, jestli to vůbec půjde, ale hlavně tím, že to je na konci té sekce, tak tam budu mega udýchaný, jestli se tam vůbec dostanu. Takže pojďme na to a tohle je asi jeden z nejtěžších skoků. I když to nevyjde, tak si myslím, že to dneska nebude vůbec špatný, takže pojďme to zkusit dát. Ký? Přesně tak, točím to na CNN, Markízu, Jojku. No. Bude to všude prostě. To je livestream, teďka z té mé kamerky. A kdy? Můžem? Jasný. Tak jo, pojďme na to. Jdeme, pojď. Yes. Druhá šipka je tam. Teďka tady ta 3. Tam je docela nepříjemná pasáž. Yes. To je docela velký přeskok. Jsou rád, že ho mám za sebou.
Je to hodně na fyzičku tady ta trať teda. Další karta je za mnou. Čas? 49. To nevyšlo. Další pokus. Je to tam. Tak. Teďka pátá šipka. Čas? Minuta 11. Čas je docela dobrý. Jo. Čas? Minuta 22. Minuta 22, to je na ten poslední přeskok. To je docela dobrý čas, ale je to fakt těžký. Čas? Minuta 31. Čas? Minuta 45. Tak to jo. Tak to nevyšlo. Škoda. Škoda. Děkuju. Dobře. Díky moc, kluci. Škoda, to byla fakt zrádná pasáž, ale i 50 bodů, jedna malá chybička, nic neznamená, takže uvidíme, jak to dopadne. Hele, tak kvalifikaci jsem vyhrál celkem s přehledem, takže mě to potěšilo. A teďka se tady ještě pojede takový exibiční finále, tak jsem se rozhodl, že vám natočím tady ty dvě sekce, které se jedou finálově. Taková menší show, tak že vám to ještě natočím. Takže uvidíme, jak to celý dneska dopadne, ale zatím je to mega dobře rozjetý, takže se necháme překvapit. Pojďme jezdit. Váša, který to tady celý spískal, který mu děčíme za dnešní závod, za popularitu tady toho sportu v tomhle místě. Exibiční jízda. Je to tam, naprosto hladce. Váša volí ještě jinou cestu na ten nástup, na tu hlavní překážku. Čekám tam nějaký ten pedal flip nebo něco takového, teď aby na to byl krásný moment. Na částečce je zaškem a zbýváte tam ty poslední kamenitý branky. Slovenský jezdec, hybatel domácího klubu, stavitel většiny dnešních sekcí a šéf celého toho týmu, který to tady pro vás postavil. Vašek velice dobře tuší, jak je potřeba si nazbírat čas na tu poslední branku. Takže jede jako Fredka. 20 bodů je tam nazbíraných, raz, dva. A kladínka, rovnováha, domino. Je to tak? Fantastický systém v pohledě. S dobrou nevýhodou toho menšího vkladu tady do těch velkých skoků, ale vaše vykázky zvládají na ten stáleč se tady to. I když kdo ví, protože ta poslední bránka, kterou tam nachystal pro svoje soutěže, ta je opravdu peklo. Nikdo nesměřoval tady těch velkých.
Brz. Hele, tak tady tohle místo prostě, ten velký skok mě nevyšel ani v té vlastně kvalifikaci, ani v tom finále. Takže s ním mám nevyřízený účty a prostě ho musím dát, protože chybělo fakt málo a myslím si, že bych na to mohl mít, ale ten odraz z té úzké cívky je mega těžký se tam srovnat, takže to musím dát. Musím prostě. 540 na druhém místě Matyáša, 490 Michal na třetím místě. Krojice nejlepších pusinů dnešního dne. Yes. Tak to jo. To mám radost, protože jak jsem říkal, nevyřízený účty tady s tímhle skokem, takže jde vidět, že to jde. Jdeme na vyhlášení. A vítězem kategorie Elite zcela nečekaně se stává Václav Kolář. To je, ano. Vláša Kolář, který kromě toho, že tady stavěl sekce, chystal závod, domlouval všechny věci, tak ještě si dovolil vyhrát. Tak jo, nakonec to vyšlo, už se těším, až bouchnu šampáňo a dám si spršku, protože to byl fakt mega náročný den pro mě. Byl jsem vlastně v roli organizátora tady s lidma z klubu, byl jsem ředitel závodu a do toho závodník, ale povedlo se mě vyhrát, takže mám obrovskou radost a doufám, že i vám se tohleto video líbilo, protože vždycky pohled z mé hlavy v těch sekcích mě přijde docela zajímavý, takže se vidíme zase u nějakého dalšího videa, ať už ze závodu nebo od někud jinud. A mějte se fajn, jezdíte na kole, užívejte léta. Čus!